Zhruba 30 vinařství v prostředí vzácných dřevin a rozkvetlých květin v jiráskových sadech nabídlo vína z Čech, Moravy i zahraničí. Akce s názvem Svátek vína na Soutoku přilákala stovky návštěvníků i významných osobností veřejného života. A příští rok budeme slavit 700. výročí narození našeho milého panovníka Karla IV. A cech českých vinařů, co by nositel těch vinařských tradic, se pokouší zrealizovat takový krásný projekt na obnovu historických poloh vinohradů. A oslovíme dopisem osobně, ústně všechny starosty, všechny primátory, všechny hejtmany a především ale starosty a primátory královských měst z dob Karla IV. A požádáme je, aby se čelem postavili k té krásné tradici pěstování révy vinné v českých zemích. Ochutnávalo se víno bílé, červené i růžové. V nejkrásnějším parku v Hradci Králové bylo možné chuť vína propojovat s husími jatýrky, kvalitními sýry, pršutem, sušeným ovocem nebo olivami. Připraven byl i kvalitní hudební program. Milovníci vína si svátek vína užívali až do pozdních odpoledních hodin a svojí přítomností potvrdili, že akce tohoto typu je ve východočeské metropoli vítanou.